To si vyvírala sama, takže to je jasný, že to víš. No to střílí šipky, jo. Přitom to jsou obyčejní igráčci, brá. No, jasně, jo. Normálně igra panáčci, jo. Je to taky dělají dneska. Zase, už máš. Teď si vím, že oni z toho udělali Lego. Igra. Přitom to bylo naše. Igráči jsou naši. Jo, ale tohle bylo dřív. Ale igráčci, to jsou normálně originální igráčci. Ale třeba nikdo nezlobí. Robot. Ty brdo, další. To už je třetí. A tam Denča už je zvrtej. Ne. Máš dva draky a dva roboty, ne? Aničky si to nepáčí. Celá flotila. Ty máš narození až za 3 neděle, tak to počkáš. Reza. 11. Ty boj, nevíš, kolik je tý dceři, hej? No a co? On to spočítej si vyklapu, neumím. Kde to jde? Kde to jde? Je to od Dominika, Ani. Ne, to je moje. Tam to je od Dominika. To zelený. To je zásobní prostě. Fak. Tričko. Od jedný. Ale Dominiku, ne, že to s ní budeš sundávat. Ty ti to jasný, to tričko. No, právě, že jsem. Kámo, se. Já letek. Pozory. Zapíšou. Kinder. Tady máš druhý, no, to může taky. To je od Dominika. Mhm. Aha, sorry. Ještě dvě. No, vidíš to. To sladké máme doma málo, mě taky nevadí. Mě teda taky vadí všechny. Ne, já mám to nemůžu. Tak. Tady máš to. Ne zády mláčku, tak jako tak, tam, tam bych viděla. Ježiš, se tam upustala. Aničko, hodně to sundá. Tak to roztrhni ta pytlik, ne? No. Je. Yeah. To udělali na skvál. No, aby se to nemohla tak dostat. Mamka to udělala. A to udělala to rozehla tam, honem. Prostě dobrodky. A to stejný. Ty bombardňáky. To tričko stejný. Tričko. No. Aha. Pěkný taky. Jo. Pěkný tričko.